o statečném Blažejovi. Před dávnými časy žil ve starém mlýně na Malé Straně mladý mlynář Blažej. Mlýn stavěl sice už jeho praděd, ale přesto v něm bylo útulno a mouku Blažej mlel celému širokému okolí. Blažeje měli lidé rádi pro jeho veselou povahu a pěkné písničky, které si rád při práci zpívával. Blažej žil již několik let ve mlýně sám a nebylo divu, že za krátký čas si jej lidé začali dobírat, kdy prý už si konečně přivede nějakou nevěstu, když je takový pěkný, hezký, urostlý. Mlýn mu klape jedna radost. Ale všem takovým posměláčkům uměl dát Blažej vždy vtipnou odpověď, takže se mu brzy přestali posmívat a raději nechali svého dobrého mlynáře v klidu. Jednou večer, když se venku právě čertě honili, že by nikdo ani nos z okna nevystrčil, ozvalo se u dveří mlýnice nesmělé zaťukání. Kdo to jen může být v takovém nečase? Pomyslel si Blažej a šel otevřít. Ve dveřích stál drobný, schrbený starý muž. Smím dál? Zeptal se mlynáře a pomalu šel k lavici u kamen. Blažej byl touto pozdní návštěvou tak překvapen, že mu chvíli trvalo, než se vzpamatoval. Přesto stařečka pěkně uvítal a pohostil. Co tě přivádí do našeho kraje, stařečku? Jistě přichází zdaleka, že tě neznám. Zdaleka, Blažej. Odkud mě znáš? Podíval se Blažej a netrpělivě čekal, co mu tajemný stařeček odpoví. Ale ten se jen pousmál a povídá. Rád by se sprý oženil. Vím o jedné krasavici, pro kterou stojí za to nasadit i vlastní kůži. Jsi dobrý, statečný a odvážný mládenec. Poradím ti. Až bude měsíc v úplňku, vezmi bílý šátek a bílou křídu a vydej se směrem na západ. Přijdeš k vysoké skále, která je tak špičatá a ostrá, až tě svým tvarem překvapí. Na tu skálu musíš vylézt, ať se děje, co se děje, a přitom se nesmíš ohlédnout ani slůvko promluvit. Na vrcholu zamávej bílým šátkem na všechny čtyři světové strany a bílou křídou tam nakresli srdce. Potom zavři oči a čekej. Stařeček domluvil, usmál se a zmizel jako sen, když ráno otevřeš oči. Sám Blažej nevěděl, zda se mu to vše jen nezdálo. Nemohl se z toho vzpamatovat. Celou noc nespal. Jen přemýšlel o každém stařečkovu slovu. Dobře věděl, že nebude mít jeho duše klid, dokud se nepřesvědčí o pravdivosti všeho, co tento večer vyslechl od podivné návštěvy. Na dlouhé rozmýšlení nebyl čas. Úplně bude přece zítra. Ano, zkusí svoje štěstí. Bílý šátek je v průhle po matce. A bílou křídu má také. Zítra je neděle a to nikdo do mlýna nechodí. Blažej se nemohl dočkat nedělního večera. Brzy ráno vstal, vykoupal se v chladivých vodách řeky Úslavy a hned popoledni se vydal na cestu. Nevěděl, co ho čeká. A snad proto, když odcházel z rodných míst, zastavil se všude tam, kam rád chodíval. Alespoň očima pohladil krásná místa, kterých je v okolí tolik, jak velmi by si přál ukázat.
ukázat je svojí milé. Na chvíli si lehl do trávy. Pozoroval bílé obláčky na jasně modrém nebi. Zaposlouchal se do zpěvu skřivánka a na chvíli zavřel oči, aby naplno vnímal onu kouzelnou přírodu, kterou tolik miloval. Náhle pocítil chlad. Otevřel oči a všude kolem tma. Co se to děje? Na obloze se pozvolna začal vynořovat bílý měsíc. Země se rozechvěla, ozval se hluk a před Blažejem za mohutného budácení vyrostla vysoká, strmá skála. Jejíž silueta ve svitu měsíce připomínala sochu sedící ženy. Blažej skálu několikrát obešel a pokaždé měl pocit, že skála mění podobu. Z druhé strany v ní zase viděl sochu bousatého muže zhlížejícího ke hvězdám. Jaká je to zvláštní skála? Blažej začal stoupat vzhůru. Dobře si pamatoval, co mu stařeček kladl na srdce. Nevylezl ani 5 metrů a spustilo se pravé peklo. Za jeho zády se ozývaly srdcerivné výkřiky, jako a kvílení, až přecházel mráz po zádech. Kdosi jej udeřil pěstí dozad, až se mu dech zatajil. Ruce už měl rozevřeny do krve a z bot nezbylo nic, jen cáry. Byla to tvrdá zkouška. Zkouška jen pro opravdového statečného muže. Ještě poslední 2 metry a budu na vrcholu, pomyslel si Blažej a sbíral poslední síly. V tom se strhl prudký déšť, kroupy, blesky a hromy. Blažej vydal ze sebe poslední kapku sil. Dokázal to, je nahoře. Jako omámený vzal bílý šátek, zamával jím na západ, na sever, na východ a na jih. Potom vzal bílou křídu a srdce nakreslil. Vysílen zavřel oči. Po chvíli ucítil teplo lidské dlaně. Pomalu otevíral oči a spatřil vedle sebe spanilou dívku, jak se na něho usmívá. Blažej nevěřil svým očím. Je to zase jenom sen? A jak se asi jmenuje ona krásná dívka? Jsem Lena, dcera matky Luny, a budu s tebou žít celý život. Budeme spolu šťastní. Matka Luna nás ochrání i naše děti. Nyní vstáň a kolem tohoto místa našeho prvního setkání vysázej 9 topolů, ať naše děti a další pokolení si sem chodí připomenout, že právě na tomto místě se zrodila opravdová věrná láska, která radost a štěstí každému přinese. A tak se končí, nebo vlastně začíná, příběh šťastného mináře Blažeje a jeho kouzelné ženy Leny. Budou žít dlouhý a šťastný život. Přejme jim ho.